Co na mě troubí? Já nemám pneu. Dobře, vyměním auto. Nebudeš volat poldy. Don't take no passengers. Někdo někde střílí. Ale to není nic se mnou, doufám. Tak, teďka si konečně vyzkouším to, co jsem chtěl. Takže tady zaháknu. Stojan. Říkám, že zaháknu stojan. A dám ho tady k autu. To přiháklý je. Cčko. No to nejde. Dobře, zkusím jinou věc. Co když zaháknu bombu? Ta by měla jít. Ne. Takhle. Takhle. To zaháklý není. Kdo to tam střílí? Já to asi půjdu vyřešit. Sakra. Co se tady děje? Dám si tenhle ten pohled a jedem. No nic, nechám si to u sebe a jedu tamhle. Jo, to je tohleto. Ale tady ta druhá mise, tohle je myslím, že ta hlavní mise, kterých je tam v celý hře 7, myslím, pak je konec hry. Takže než bych se tam dostal, tak zatím zkusím tohle. Auto s bombou v zádech. Au. Ježišmarja, on mě to ovlivňuje. Co to? Ono to chytlo. No, a mám po bombě. Nevadí, jede se dál. Takže ta ovladatelnost teda nic moc. Kurňáru pěšky, nebo se z toho zblázním. Hajzo. A já ho sejmu. Když jim tam hodím granát, tak oni utečou. Já to stejně zkusím. Jim to bouchlo nad hlavou a oni nic. Cípni. Já vím, že tam seš. Regroup, jo, když seš tady sám, ty. Ježíš, já nemám náboje, co je? Bomba, C4. Vrtulník, moucha. To je všechno. Tak, co to tady máte za krámy, dejte se sem. Co pak to je? Neotravuj. Hele, nějaká soška. Asi odprásknu. Že bych si to vyměnil? Ježiši Maria, tady nemá člověk chvíli klidu. Co děláš? Teď zase já, jo.
Doufám, že jim to stačilo. Zase nula. Furt po mně někdo půjde. Už toho nechte. G? Nemám žádný. To jen tak neodprásknu. Už klesá ukazatel nebezpečí. Snad na mě zapomenou. Skoč tam. Ježiši Maria. Ne, já se prostě nedostanu nahoru na střechu. Tak, konečně. Takže tamhle někam. Kde jsou ty... Tady by se tak ničilo, jenže já si musím odemknout tu bazuku. To bych se mohl podívat vlastně, ale benzínka, To bych se mohl podívat, co se mi to odemklo novýho. Jo, teď to vím. Co se tady kde děje? Počkejte jen, co vás najdu. Jsou hodný? Střílej po zlejch. A nikam nejedete, jo? A to jsou tyhle ty. Koho to tady odpráskli? Už zase zmizel. Nějakýho poldu. To jsem nechtěl, pane bože, já jsem chtěl... Dej mi to zpátky. Nebo že bych to chtěl? Já se v tom nevyznám. Sakra, mám dva kulomety, dva samopaly, jeden na zádech. To je pistole, to si můžu vyměnit za jeden samopal. Takže teď bych měl mít samopal, pistoli a samopal. Pušku. Což mám. A když na to vlezu... Dobrý, asi to také. Co ty tudy? Nebudu na sebe upozorňovat. Jedu si za svojí misí konečně. A je zvouček. Kde je to X? Má to ruční brzdu. Vždycky motorky mají ruční brzdu. Tak se mi to líbí. To X je úplně trapný. A ještě, že už jsem tady. Agents are again trying to ruin me by sabotaging our drug refineries in the city. If these places are destroyed, dope fiends would buy their junk elsewhere, and it would lose us a great deal of business. You must stop the sabotage by disarming all their bombs, and thus keep me from catching that terrible disease. Tak to už jsem dělal pro jiný tým, nebo pro jinou frakci. Stay alert. They're sure to have somebody guarding each bomb.
Čekal bych teda, že každá frakce bude mít trochu jiný mise, no, ale tak co se dá dělat. 200 metrů. To auto zmizelo. Tohle si vemu, to má zajímavou barvu. A ještě je hodný. Jsou asi všechny hodný, no, kromě policajtů. Babka! Babka s šátkem řídí takovýhle auto. Dobře. Ukaž se, babi. Nebo co to bylo za stvoření? Jo, takže ty do mě budeš střílet, ty parchante. Tady asi vylepším ocenění. Roadkill 2. Sakra, to bude asi horší. Asi bych si s nima neměl začínat. Honem, honem, do bezpečí, ty blbe. Už kam lezeš, ježiš, ty si tele. Uf. Nahoru. Ještě, že nemají kotvy. Huh. Jdu si tamhle řešit nějaký svoje drogy. Když to nestihnu. To mám na čas jako všechny čtyři bomby. Co to je? Salva mia. Dobrý, takže to nejmenší zbraň tady, co mám, si na ně vemu. Kde je ta bomba? To je ono, jo, tohleto. To na čas nebylo, to, co jsem dělal předtím. A sakra. Co to je? No tak to nestíhám, když jsem si tady blbnul. Hoď ten, no a teď nehodí. Padák. Když potřebuju, tak ne. Sléz. Rychle, onem. Si cestou vemu prachy. A co jsi říkal? To bylo do hlavy. Proč mám zase tuhle debilní zbraň? Že jsem si to bral, takový krám blbej. Jedna, čtyři, jedna, dva. Minuty. Hoď ten padák a nehodí ho, ne? Nevím proč, prostě ne, jenom když ho nechci, tak ho prostě hodí. No, tam zase než tou kotvou došáhnu. Les. Já se mi to dá pistolku. Já jsem si to změnil. Teď nic neskoušej, ty lamo. Co je? To je dost. Ečko. 2, 3, 1, 3. Špatně. 2, 1, 3, 1. Poslední za minutu. Kde? Jak daleko? Ještě je někde tamhle nahoře. No, nevím, jestli je tohle zrovna nejlepší způsob, jak se tam dostat. Ani nevím, jestli to tam je. Jsem určitě blbě.
Honem, honem. Teď tam tu ukazuje, že tam došáhnu. 30 sekund, to je dost. Času, že nevím, co s tím. Dobrý, no, tak. Tak takhle ne, teda. 16 sekund, to už moc času není. Sekund, to už je málo času. 4 sekundy, to vypadá, že to nestihnu. Au! Ach, jo. Proč? Řekneme si na rovinu, proč se to stalo. Protože jsem tady blbnul. Teďka na to musím jinak. Hlavně mě to tady všechno zaradilo. Ne! Ježíši, zase nějaká díra v silnici? Utíkej, ne, to tomuhle se říká běhání. Tak vylez tam, tak. Tenhle krám, musím zahodit tu pistolku přiblblou. Tady to není. Pane bože, pane bože. Klidně si tady řvi, mě je to jedno, já mám práci. Třeba teď bych chtěl hodit padák. A ne, nejde to. Ne, člověk si tady svobodně běhá, sice má všude samý zbraně. To přece ještě není důvod k tomu ho zabíjet. Můžu tu zbraň nějak zahodit? Nebudu to tady zjišťovat. Tohle to tady odpojím. Vymalováno. Mám náskok oproti minulé. Ne, ne, prostě to nehodí ten blbej padák. Co teď mám dělat, když tady stojím takhle blbě? Bože, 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 proč? Dobře ti tak, ty kreténe. Tady někde. Ježíš, to je hodnej. Nej, zase nevidím. To ovládání mě zabije. 4, 2, 4. 4 říkám. 3. Uf. Už mám zase minutu jenom. Nesmím opakovat ty minulý chyby. Z
sice nevím, jak je nemám opakovat, ale pokusím se. Ježiši, tak dá se to ovládat nebo nedá tahle ta hra? Je to až tamhle. Ne, tahle hra se prostě ovládat nedá. Začíná být zlý pro moje nervy. Ještě jednou a pak se na ně vykráknu. Ukaž mi tu šipku. Vede někam do hajzlu. Takže dobře, nemůžu rozbalovat padák, když se mi zachce, jenom prostě když padám nějakým volným pádem, což se určí nevím jak. Asi teď. Krást auto nemá smysl. Já se musím dostat prostě tudy. Cípni. Tich cípni. Ečko. 4, 3, 1, 3. Ne, nebudu se rozčilovat. Ne, nebudu se rozčilovat. Je to úplně normální. Prostě skočím, hodím kotvu. On po půl hodině odehře padák. Nevím proč, když už nic nedělám. No dobře, úplně normální je to. Budu se rozčilovat. Tady bych chtěl odevřít padák, ale vím, že to nepůjde. Tady mi to dá do ruky asi pistoli, kterou celou dobu mám, takže si musím změnit. A ono mi to nezmění, ano. Tak si změním po druhý. Já tady vykosím, dojdu na náboje. Tak, doufám, že tady už jich víc není. Kde je ta bomba? Tamhle, zase vždycky jinde nechci. Ečko. 3, 2, 3, 1. Jdeme rychle dál. F, než ho najdu, půl hodiny. Někdo po mně střílí, vůbec si to nemůžu všímat. Vlastně spadni si klidně dolů, já mám času dost, jo. A ještě si vyskoč, jakože máš strašnou radost. Musím vylíst po tom baráku nahoru nějakým způsobem záhadným. Nesmím se chytit pod to, jako třeba teď, protože pak se tady budu hodinu mířit. No a ještě spadnu dolů. Nemůžu namířit úplně nahoru, takže musím couvat. Netrefím se, no super, opravdu zábava. Ach jo, po třetí nebo po kolikátý už tu misi hrát nebudu. Zase mám tady tu debilní zbraň. Máme ten kreten, který mě tady zdržuje. Čtyři, tři, dva, jedna. Zbývá poslední bomba. Tadle hovacká, ta je až za tím barákem, takže... A to vím úplně jinak. Tam tudy. Tamhle nahoře to je, takže tam musí nějak vyšplhat. No to zase bude. No tady jsem byl i minulé. No ne, já jsem se sem dostal. Co?
Co to je? Oni z něj vypadali granáty. Jestli mě teď někdo popraví. 1, 4, 1, 4. Uf. To bylo strašný, hlavně kvůli tomu ovládání. Dejte mi něco místo téhle debilní pistole. Ježíš, já mám dvě dokonce. Dokonce dva krámy. Já jsem tady někde zahodil ten můj... Nebo jsem ho ani neměl, ten samopal tady. Aspoň jednu normální zbraní. Ty, ale pojď sem. Ten někdo střílí po někom jiným. To bylo peklo. Tak takovýhle mise už nechci. Nic tady není, nic mi nedají. Ja? Tak. Co je to tady? Eskorta. Tady to taky nepůjde, nebo to nejde vůbec, nebo co? Ale jde. Extrakce. Tak jak se to mám posunout? Ne, to prostě nemůžu posunout. Teď já nevím, kam to bylo, sakra. To je peklo. Takže to musím asi zrušit, podívat se, kam to je. Tady, jak je zahnutá řeka, tak kousek pod tím. Štyrku. Ečko. Přeskoč. Ne. Tady, jak je zahnutá řeka, tak trochu pod to. Ono to tam nejde, ono to jde snad jenom do objevených věcí. No jasně. Dobře. To mi nevadí. To mi vůbec nevadí. Tady je sakra těch závodů. Paparazzi. To mi nevadí, ale já jsem chtěl tady bojovat za žlutý. Tam se mi to líbilo, tam mě nic nerozčilovalo. Jsem na úplně na druhé straně zeměkoule. Jak se tam dostat? Letadlo, potřebuji letadlo. Tady je letiště. Tam se v životě nedostanu. Tak jinak. Ale... Co jinak? Tady můžu maximálně nic? To jsou samý závody. Co je tohle? Auta. Tohle? To je tenhle, ten humus, ten nechci. Tohle si chci, jo. No, stíhačky. Ale to bych... Já bych si vlastně mohl koupit nějaký letadlo. No, koukneme se. Skip. Tak, vehikly. Tuk, tuk, boom. Tady jsem měl něco lítacího. Tohle. Bude nějaká moucha. Kolik to stojí? 30 litrů každý, jo. Tohle hnus. Fuj, to nechci mouchu. Lítá to ve vzduchu, nebo to je nějaký vznášedlo jenom? Jestli to lítá ve vzduchu, tak to bude rychlý. Jestli to bude vznášedlo, tak je mi to na prd. Nebo to bude na vodě ještě ke všemu.
Já se radši mu tohle. Tohle je jistý, že to bude lítat snad teda. Koupit. Jasně. Letím do Žluťákova. Aha. Dobře, takže jsem vyhodil 30 tisíc korun za to, že mi to vybouchlo a málem mě to zabilo. Ah. Tak jo. Musím objednat nějaký lepší ploše. Tady třeba. Ale pojďte sem, kde máte ten krám? To tady rozsaklá mnoho drvy, parchanče. Jak to, že je to nezabilo? Zabiju já. To nechci, to nechci. Ty chcípneš. Ty jsi nějaký šéfik tady. Ale ty máš brokovnici. Teď vám to tady rozsekám na hadry. Tak, klid tady bude. Přesně tak. Se zasměju. Co to je? Brokovnice. Vyměním to za tuhle blbou? Ne. Konice, leto, leto, jo, je to tak, jak to chci. Tak, konečně jsem se jim pomstil. A kam jsem to chtěl? Jo, letadlo jsem chtěl. Někde, kde se dá přistát. Čtyři, Ečko. Počkej, to nepůjde. No, uvidíme, no, teď já se s tím musím nějak rozletět. No, když tak utratím dalších 30 litrů zbytečně. Přeskočit. S tím zachází. Aha. Au, couvá to? Ono to necouvá. Sakra. Táhnu to aspoň. Nebo táhnu. Vždyť to musí couvat, ne? Dobrý, no. Ne, já se tak lehko nevzdám. Kdybych měl utratit všechny prachy, tak s tím prostě odletím. Ježíš, teď si zase něco pustím na hlavu. Kolik to stojí? Cože? Ježíš, tak auta stojí takový prachy. To je zase akce, tohleto. Tak. Uh-huh.
Pak, že to nepůjde. Nerozbij se. Trochu ti prasklo křídlo, ale to nevadí. To se spraví. Já to neodpojil. To bych asi měl. Ale jak? Aha, dobrý. Tak. Teďka to musí být. Otoč se. Jau. Takže to nevyšlo. Ještě tady mám tohle. S tím se ale ven nedostanu. Aspoň si to trošku užiju. No, možná kdybych udělal speciálně nějaký ručko chmat. Ne, tak by to nepomohlo. Si mám koupit třetí letadlo. Tak se ho položil třeba na silnici. Nebo tady na to. Tak by to bylo nejlepší asi. Sice je to takový zakroucený. Tak poslední pokus. No, už bych tam byl dávno pěšky, ne? Stejně nevím, jak se to ovládá, že to hned zalomím. Tak. Teď už mě nemůže nic ohrozit. Co to je, sakra? Ježiši, kam to letí? Ne, au! Tak, takhle ne. Takhle by to nešlo. Ale aspoň jsem vzlítnul, no. Budu si to muset natrénovat někde na letišti. A kde to jsem? No, takže co? No jasně, závody s letadlama, to by to dopadlo. No vrtulníkem by to šlo. Ale to mi je na nic. Já se odsaď potřebuju dostat. Kam jsem to? Proč jsem to? No, co mohl být tady hezky v tom žlutým. A nebo se vydám tady dělat tuhle misi. To bych mohl. Hele, tady je letiště, tam bych se rovnou mohl naučit lítat. Takže já se vydám. A tady je rovnou nějaká mise. Paparazzi. To bych mohl sfouknout přitom. Jo, to bych mohl. Tak jo. Jste hodný. Máte štěstí. Chceš, když mi... Hele, půjč mi to. Já to tak nemyslel. Ty to chápeš, viď? No. Čtyři kláky se projedu. Moc to nezatáčí, jak to jemu rovně. Že bych za sebe zaháknul zase nějakou bombu, aby byla sranda. Tohle určitě nejde rozbít. Tenhle sloup. Benzínka. Ne, žádný kraviny. Ježiš, on je to za vodou. Já musím nahoru, že jo? Vlastně. Kde je ta ručka? Musím najít nějaký nájezd.
nebo se tam vytáhnu. Stejně bych se přichytil tady pod to a radši vlezu rovnou nahoru. Tak. Kterým směrem? Tam. Nic nejede na schvál. Stůj! Jau! Přejel si mi patu! A já ten mezerník nesnáším. Konečně na správné cestě, sice v protisměru asi. Jak to tady funguje? Je tohle protisměr ve obou směrech, nebo jak? Jo, je. Jo. To ovládání je takový nějaký divný. Au. Ty tady blbneš na takovým fichtloji. Nevidíš, že jedu, sice... Ježíši Maria. Jsem to trochu ukočíroval. Ne. Já neumím jet rovně, to nejde. Ježíši. No. Ty fichtláři tady. Strašný. To bych chtěl zbourat celý tenhle most. To ani nemusím zkoušet, protože vím, že to... Myslím, že to nejde! Ježíši Maria, co to je? Tak, takhle se sjíždí z mostu. Což jsem vlastně chtěl, že jo, tohle udělat. Ne, tam nechci, tam nechci. Tam bych se zase někam zasek, pojedu hezky tady po hlavní. A trochu jsem si to odřel. Kolik je, jak je to kilometr, ještě může jít rovně. Dokonce musím. Au. To jenom v protisměru, to bude bezpečnější. Prostě nemůžu to auto vyrovnat jenom rovně, aby se srovnalo. Ne. Nebudu vůbec brzdit ručkou. Benzínka. Au. Aha, tak to jsem měl zůstat na mostě. Mám jsem to zalomil do díry, tady do vody teda. Je. Yeah. Furt mi to tady komplikují, dávají mi tady přes cestu vodu. Co bych to bral tudy. On se tady... No jasně, zaseknu se na posledním schodě. Říkám, že chci nahoru. Musím opustit moje oblíbené auto. Tolik jsme toho prožili. Prožili spolu. To je ta babko dědek, chlap. Má nějaký hadr na hlavě. Oni se tady bojejí. A bojejí se přímo při výjezdu tady ze schodu, jo, kudy běžně jezdí auta, když je řídím. No nic. Musí... Co? O. Tak fichtl. Dej sem fichtla. Levej alt. Je, tam je zase ten šéfík. A go sejmu, budou mít další do sbírky. Tam asi horem, nebo někudy. Au. Jo. No, jsem si lehnul, potřeboval jsem se trochu prospat. Kde byl ten šéfík? Tamhle. Není tady? Samozřejmě, že je. A má tady sud. Ale ten mu nic neudělal. Všimnou si toho. Cipni. Tady nedělej bordel, stejně ti to nepomůže. Tak.
Co to je? Co děláte? Člověk si tady v poklidu zabíjí ty šéfky. Ježišmarja. Nejdřív ho oslabím o ty pomocníky. Tak. Tak už si s tebou pohraju. Já musím na tebe něco silnějšího. Ha, ha, ha. Nevypadaly z něj granáty zase, jak mají ve zvyku. Hejte sem náboje. Jdu pokračovat. Počkat, nepůjde po mně vrtulník. Tamhle ten červený ukazatel, co tam mám. Když je červený, tak o mě vědějí. Když je oranžovej, tak je to jenom, jsou jenom připravený, asi. Ještě jsou tam nějaký tři... Rozdělený na tři části. Možná, že když je to v první části, tak po mně jdou jenom ty, co jsou okolo. Když je to v druhé části, tak nevím. A ve třetí po mně jde určitě i vrtulník. Takhle uteču. Ale já chci tam. Ježíš, tak mě už ztraťte. Nic nedělám. Moc daleko. Fakt mě někdo vidí. Klesá to? Když je to červený, tak to asi neklesá. Mě nevidí, Ježíš, už mě asi někdo vidí. Támhle nahoře mě nikdo nebude hledat. Se skryju. Až tam konečně došáhnu. Tak musím nejdřív sem. No dobrý, ani jsem nemusel nahoru. Tak, co se to tady děje? Kam to vůbec jdu? Jo, normální takováhle akce pro modráky. A teď bych se... Jo. Hele, já mám C4 dvě. Bude se to trapný video. S hlasitou hudbu. A hele, další ten maňas. No to asi nechám na pozdějiš. Když už jsem se sem doškrábal. Koleno nemá rád, když ho fotěj. Asi to s nima vyřídím.